Čo se děje, chtěl bych vám říct, že už konečně jsou dostupný halloweenský trička z limitovaný edice, kterou jsme pro vás s Maky dlouho připravovali. Máme dva motivy, první motiv je, kde já zabijím Maky a druhý motiv je, jak Maky zabijí mě. Tyhle ty trička jsou v limitovaném počtu, takže určitě si je běžte koupit do té doby, než ještě mu dátko jsou, ať vám neuniknou, protože pomaličku se po nich slejhá zem. Dole v popisku máte odkaz na náš e-shop, kde si ty trička můžeš koupit. A teď už si užij videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska se u dalšího raftu s Vendou. Čus. A dneska mám tady krásný ostrov, trošku větší. Měli jsme už tady jeden takový malinký, ale ten jsme jako nechali, ten jsme si jenom vybrakovali. A chtěli jsme dojet k něčemu většímu, no v uvozovkách větší, jo. Chápeme, je tohle větší než to předtím. Jinak krásně tady s Vendou teda už máme rozšířený zase trochu raft. Hele, nežer to a vysmahni. Už je mrtvej. Aha, tak mě se furt hejbe, sorry. On tam leží a Makina, nežer to. Tak mě furt dělal takhle tou hlavou, jako máte takovej ten s emoji na Facebooku, tak něco takovýho. Chápu. Takže tady jsme to trošku jakoby už přesunuli, chtěla jsem i tohleto, ale Venda mi tady furt něco dělá. Takže to je takový naprt, takže tady krásný roh už máme hotovej. Pojď si zjíst kokos. Jo, já bych jenom, jo, doplnil kokos. Tady mám kokos. A proč mi dáváš kokos? Nemám jen místo. Okej, okay. Já myslím, že ještě mám, tak nemám, asi se mi někam vyhodila. No nevadí, takže už to tady máme hezky rozšířený, teda pak to ještě, že ho vezmem tudy, aby jsme mohli udělat tenhle ten roh a už to pomalu dostáváme i do těchto těch stran. Ale to ještě bude trvat trošku další dobu, protože nemáme to listí, že jo. Jo. To je nedostatkový zboží. Artikl. Okej. Okay. Ještě tamhle máme. Doufám, že to nikam nevodjede, jo? Ne, já jsem to takhle tady dal, bylo by to být furt nustal jako plout okay. K tomu. Ale víc je nejvtipnější. Že jsem přišla o sekeru? To taky, ale mám 15 melounů. Kde jsi to vzal? Vůbec nevím. Ale jo, jinak pro info, pojď nahoru vzít nějaký dvě věci. Tadyhle dvě věci dole. Díky. Maky nemá místo. Ananasy, hele, tady pojď si ještě vzít. Jo, jo, já si tady vezmu jako tohle. Dobře, nemám místo. Já taky právě vůbec nemám místo. Já budu muset něco dát do bedny. Máš nějaký seedy? No tam byly ananasový. No, mám ananasový. Počkej, jinak už se mi nevejdou plenky do toho. Do inventáře, tady prosím tě, tady přímo pode mnou. Ke plank. Jo. Okay. A ještě tady jsou pineapple seedy, ty já vezmu. A nebo počkej, já mám palmový semínka. Já mám po ty seedy, takže to neberu, jinak pokosíš tuhle tu palmu? Jo. Okej. Okay. Už tam běžím. Jinak, tady asi vše bych řekla. Škoda. Jo počkej, ale já nemám míst na ty plenky. No ale já taky místo nemám, takže smůla. Tak to zpevři ti. Jo. Potřebujeme novou krabici, Vendo. No, my tam máme otevřenou tu větší, takže bychom mohli udělat pár tu větší. Dobře, tak já udělám tu větší. Jenom to si potřebujeme vezmu... okát ten hinge, ne. Co potřebujeme? Já ho udělám. Já už ji mám, já ten hinge mám. Tak tady jsem ti udělal druhý, tak můžeš ale udělat já mám i druhej. Ale já mám dva hinče. Aha, tak si vem jeden k sobě, budeš mít tři, no. A kde jsem... se kam zadal? Tady. Okay. Na zemi byl. Počkej, tak já tam přendám z tohohle toho nějaký ty věci, které jsou jako důležitý, jo, chápeme se. Jo. Až ti tam taky něco můžu šoupnout. Kaš. A ještě odsaď tam dáme věci, které jsou důležité. Nečum do toho, já to tam chci dát. Počkej. Tohle třeba na tom raftu absolutně nemám ráda. Jo, že tam může koukat jenom jeden, no, to je takový naprd. Jo. Já jdu pokosit ten tvůj strom, jak jsi chtěla. Jo. No počkej, kde to bylo? Já vím, že mi tam jsou spadly nějaký plenky, ale možná už to despavnulo. Ne, tady jsou. Dobrý. To si nechám u sebe, tohle. Jako, musím říct, že na to, že máme čtvrtý díl teprve, tak jako docela jako jedem. Jedem, mně právě přijde, že nemáme skoro nic. Mně právě přijde, že docela jako dost toho máme. Okej. Okay. Tak, každý to vidíme jinak. Asi jo.
Ale koukám, že teda kolem ostrova je celkem docela dost věcí, takže by celkem by bylo fajn třeba se tady jako porozhlídnout stylem, že hele, tady sem propluju, víš co. No jasný. Já jdu do vody. Fakt. Do Maki vody. Se nebojí. Maki se nebojí, ano. To je hustý, co? Je to divný. Ale ne, já budu brát teda ty plenky tady, co jsou nahoře na vodě, jako ještě. Jo, já zatím vezmu asi skrep, bych řekla, že ten celkem nám chybí, nebo máme 20, nebo já bych strašně chtěla říct tak, jo, ale když si představím staky, tak je to 64 a ne 20. Je možná taková trošku ale nevýhoda. Jako můžeš? Jinak když se tak vezme, pamatuješ si hned u první nebo u druhého dílu, jak jsme si stěžovali, že nemáme žádný šutr. No. Tak máme v bedně... Stak. No, asi přes 40. Wow. Jako celkem jsem čuměla, když jsem to tam dávala. A tak jako zase najednou se nebuďme rádi, no. Jo, to určitě. To určitě, ale to bych si taky mohla vzít. A možná bych mohla vytvořit, to jsme si vlastně v minulý sérii netvořili, ale strašně bych chtěla udělat pak to hnízdo pro ty racky. Hnízdo pro racky? No jasný. To ani nevím, že tady je. Jo. Jsme na to koukali a říkali jsme, že bychom si to udělali, ale pak nakonec jako nic. Jinak chceš něco v té vodě, ještě něco jako vzít? Já ještě potom půjdu možná dolů. Já jenom chci v rychlosti udělat dva ty... Jak se to jmenuje? Ty vetbriky, aby nám to tady začalo schnout. Okej, okay, já totiž skrep jsem tady sebrala, tak se právě jenom ptám, jestli... Kdo proč je žralák? Jestli náhodou něco ještě nechceš, to bylo divný. Já už tě chvilku půjdu pomoct tam k tomu žralokovi, neboj se. V pohodě, já jdu teďka zkusit druhou stranu, jestli tam náhodou něco není, ale vypadá to, že ne, že to je vždycky jenom vepředu. Což je divný. Jo, je to jenom vepředu. Já seberu možná ještě metal, protože já už jsem skoro všechen metal vypálil. No, proto jsem se tě ptala, jestli náhodou něco nechceš. A nebo písek můžeš nějaký sebrat. Dobře. Ten se celkem bude hodit. Dobře, už jdu pro písek. Ne, to písek není. Bo jako hodit. On... Ale skrap. K čemu se bude hodit nám taky na to, že potřebujeme teda udělat to větší na tu vodu, víš co? To dělání na tu vodu. Jo, vím, ten, jak se to jmenuje? Já bych tomu, já nevím, v angličtině se tomu říká purifier, jo, ale jako nevím v češtině, jak to nazvat. Takový menší skleník, možná. Jo, jako by jo. Ty boga, žádný písek nevidím, tady je písek. On jako je špatně viditelný. A hlavně jsme slepí. Jo, to je rozpočný, tady máme další písek. Já to třeba vůbec nevidím, no. Podle mě přijde teda, že ho je tady dost málo. Všeho je tady hrozně málo, třeba žádný metal tady nevidím ani. Za chvíli umřu. Já jsem sebral aspoň dva kopry, to je jediný, co jsem našel. Já mám 3 písky, 10 skrepů. Hele, tak čtvrtý jo. Písek. Tak asi můžeme i zároveň odjet už, protože... Dobře. Nějak jako, že všechno asi máme. Ale chytí mě tady ten žralok. Kde? Ale skrep. Hele, jo, lastura. Tam tě může jaký chytit. Cože? Jak jako když tady stojím jako na šutru. No, tak. Prostě přijde. Ha, Maki, ham. Čekám, kdy do mě kousne. Dobrý, stihla jsem to. Okej. Okay. Mám tady pro tebe ten písek, dávám ti to do té čestky, 4 písky, jo. Víc toho bohužel nemám. V pohodě, vedle máme 8 ještě. Dobře. Teda, já mám u sebe 8. Okej. A mám to teda dát nějakým směrem? Kamkoliv bych asi řekla. Dobře. Fakt asi je to teďka úplně šumafuk. Plujem. Jo, krása. Já bych možná teďka někam zase jako dojela, než tady, než něco jako zase najdem, nebo tak. Co jako ty na určitě, to? Ale jenom počkej, přemýšlím, že... No. Počkej, tady samozřejmě vodu, musíme zalévat. Na to se těším, až bude mít to větší. Co jsem chtěl, jo, já mám hodně i těch palmových listů, takže bychom mohli udělat i ty sítě.
Jo. Čekej, kolik jich mám, jo. Ty kráso. Raz, dva, dvě sítě mám. O, pecka. Takže, kam je hodíme? Možná si sem. Jo, raz, na tu dva. Stranu. Já je pak zase nějak obstarám a vlastně zabezpečím, aby nám je jakoby nezničil ten žralok, tože to. Ale bohužel na to si budeš muset ještě počkat. Jo. Maki totiž není dostatečně rychlá na to. V pohodě. Jo, tak nějak, dobrý. Nějak mi to nevadí. Ok, tak my se teda vydáme tímto směrem a uvidíme, jestli něco teda opět najdem. A když jo, tak se ozveme. O, Petka, vidíte tamhle tu krásnou palmičku. Máme další ostrůvek, teda ještě nevíme, jak bude velký. Teda možná Venda už to vidí, já mě to nevidím. Přijde, že je mrňavej. Že je malej, jo. Ale nevadí, tak či tak jako berem všechno, že jo. Hele, dvě palmy tam jsou 100%. Ty vidím. Barel! Jo, to si chytneš sám. Jsem tady zase tohle trošku rozšířila, ještě to musím vzít tudy, ale nemám plast. Je mi to. Nemám plast, že to je takový naprd a ráda bych to... tady nic nevypaluješ, viď? Myslím, že... Já nevím, musím se kouknout. Řekla bych, že ne. Nicméně, já mám další zase síť. Takže šup jsem s tím. Pecka, já ti to už tady přesunula. Doufám, že se nezlobíš. A, ne, je pohoda. Já jako když, kurňa, já když jako vidím, že prostě něco mineme, tak já proto radši i skočím. Ježiši Maria. Dřevo, ok. Už máme tady krásný zase prostor, ještě tohle to se tady trošku zbavit, ale to bude trvat delší dobu. Takže aspoň takhle něco málo. Jo. Tohle bych mohla přesunout tady stejnek, teďka nic v tom není. Hop. Jak se říká, dobrá hospodinka i přes pod skočí. Co? Co? To nechápu, okej. Nevadím. Že tak obětavá, víš? No. Já jsem tak obětavej tady v té hře. Nic jiného mi nezbývá. Že skáču všude. Hele, tři palmy. Tři palmy tam jsou. Jo, já to teda musím tam dát tím směrem. No, to už tam jako má být, ale. Jako se, jo, ještě vezmeš mi vodu, ani tam nedáš. Jo. A barely, že jo. Aspoň jeden chytnu. Já jsem běžel tady pro něco jiného. Ale to nikoho nezajímá. A, dřevo. To nikoho nezajímá. Hele, tady je. Se já to tady rozšířím. Tak, hele, sklidil jsem tady naší palmu. Jo, já bych si taky mohla udělat to sekírku. Já nemám totiž sekírku. A potřebuju stouňák, což stouňák máme tady. Pecko, mám sekírku. Ještě tady bychom si to jako mohli přednout. Tak krása, mně se to líbí. To je hlavní. Že jo. Já teďko tady zase splavu pro nějaký věci. Jo, já už jsem na ostrově. Dobře, běž na ostrov, já jdu pro barel ještě. Ježiši, ty jsi celkem daleko upřímně. O, nech pohoda. Vidíte ho tam vpravo? Já právě vezmu ten barel, co tady je. Vodoměrka. Taková vodoměrka, krásná. Prostě barel se hodí, víš co? Jo, stopro. A ještě... Nějak už po tobě jde žralok. Jo, jo. Já si tady spolu si tady plavem. Jo. Dáváte si závody? Jo. O, oh, vidíte, kolik mám listů, to je až neuvěřitelné. Kolik máš? 17. Co? Tak to aspoň bude hodně to, těch provazů. Jo. Ještě seberu. Ananas jsem sebrala, jinak to je asi vše. Jinak tohle je strašně hezký, jak tady je. On jde furt po mně. No, tak si to užívej. Já jdu vytvořit teda zase lanča. Lanča? Lančíka. Mám 11 lan. A potřebuju skrep a vodu. Protože... Mám 10. O, pecka, tak to je krása. Žralok. Chcípni. Umři. Umři. Ne, ještě žije. Ještě žije. Ještě žije. A Maki se jde potápět a jde na hruzostrčnou výpravu. Čekám, kdy, ano, přesně, do mě zautočí. Měli bychom mu dát nějaký jméno, Vendo. Lidi, vymyslete nám do komentářů, jak budeme říkat tomuhle tomu našemu krasavci. Já bych řekla, nechci být zprostej.
Dobře. Tady jsou tři. Jsem sebral další melouny tady ještě. Jo, já ti beru tady zelený šutr. Zelený šutr? No, ten zelený šutr ve vodě. Nevím, jak se to jmenuje. Jo, metal, už vím. Jo, jinak za ostrovem jsou přesně vedle sebe dva barely, takže je beru a jdu. Ježíš, já musím vyjít ven, já nechci umřít. Ježíš, neumřeš. No to neumřu, jsem vylezla. A když umřeš, tak seš aspoň rychleji jít nahoře. No to sice jo. Zase jako bere jako pozitivum. No nevím teda, jestli to je pozitivní, ale dobře. Maky, jestli chceš, máme tam 18 melounů. No, vidíš, jaká se šikulka. Tak, a tady no, má... dobře, tak já se teda nechám, když tak zabít, se obětuju kvůli tobě. Šikulka. Jinak chci stále brát ten písek, asi jo, viď. Hele, já ho mám 12, ale můžeš ještě nějaký sebrat. Dobře. Au. Lidi, tohle bude moje první smrt. Jo! Cože? Já doufám, že se mám, že se, ano, je, mám to. Je, Maky. Cože mám dát? Co? Co mám dát? Co máš dát? No, když, abych se to... Nerozumím tě ani slovo. Když jsem umřela, tak co mám dát z těch tří tlačítek? Surrender and respawn. Já jsem si to myslela. Jinak, můžu teďko vyzkoumat čtyři věci, a to konkrétně, koberec, židli, to hnízdo pro ty racky a strašáka. A k čemu ti je koberec nebo co jste nevím, řekl? Ale prostě můžem to teďka udělat. Okej. Okay. Nemáš pírko? Mám. Tak ho když tak dej do toho researche. Jo, pak. Jasně, takže já to zapomenu. Ne, to ne, jenom teďka těžím. Ne, dám to pak. A pak. Ty jsi pověděl, co chtěl? Lalala. Úplně to vidím. I tomu bych se nedivila. No. Počkej, já mám taky pírka, máš 12, tak co dělám? Já nemám píchátko, teda hák nemám. Hele, máme štětec. K čemu ti je štětec? Nevím, hamak. Já nemám plast. A metalové šípy. Jak okay. Ho píchla. Jo, že nic jiného mi nezbývalo. Já nemám píchátko, takže jsem nemohl. Už mám. Dobře, ještě chci tady něco, řekla bych, že asi ne, tohle jenom vrátím sem a tady se najím. No, najím, z ananas teda, z kokosu se moc teda nenajím, ale aspoň něco. Kolikže máme toho skla? Máme jedno sklo, tak já zkusím vycraftit teďko teda druhou tu pec, protože no. Já jsem na to teďko tady nechával dělat ty... Ty bogo, já jsem vlezu a hned mě... ty briky. No. Tak já udělám teda... Vezmu si tady ty... Okej... Okay. A... Do prčicu jsem to skoro měla, lidi! Kam mám dát tu druhou pec? Druhou pec, k čemu ti je druhá pec? A to je rychlejší. Tak asi sem. Ať to máme přitom u sebe. Ok. Tak a já v rychlosti teda udělám ten písek, když mi tam pustíš. Nepustím. Já vím, že ne. Tak. Aby se nám teda udělalo to sklo, protože to sklo je docela důležitý teďko, aby jsme teda měli to lepší na tu vodu. Dobře. Jinak kde máš to... A tady máme. Mhm, dobře, takže jenom teďka budu hezky sbírat listy a plinky. Jo. Ok, budeme ještě tady něco dělat tady na tom ostrově? Asi na ostrově asi už nic. Asi na ostrově už nic, jo. Dobře. Se v rychlosti kouknu jenom, jak se to ještě vytváří. Potřebuji ještě dvě skla, což se teďko dělají. Potřebuji 8 dřeva, což dřeva teďko už máme docela dost. Fakt. Jo, mám tam, tyjo. A jo, 18. Fakt dost dřeva, no. Tak jenom listí už potřebuju. Je to fakt super, že teďko toho máme jako docela dost. Jo, já bych možná pak i tohleto, jak máme tady na ten velký, na tu palmu, tak bych tady klidně udělala pak i dva. Jo, jo. Klidně ho můžem. Dobře. Tak, hele, už jenom jedno sklo a už to máme skoro hotové. Dobře.
tak to vytvoříme a myslím si, že by to mohl být pro dnešek konec. As můžem. A kam to chceš dát? Nevím, zatím to můžeš dát třeba sem. Je to fakt jedno, Vendo. Já ti to stejně budu přemysťovat. A tady je bezpečná zóna, takže tady už můžeš. Tak jo, takže... sem? Tam už ne. Kam? Říkám bezpečná zóna, je tady. No dobře, no. Čup. Můžete jak mluvit do dubu. Ještě jsem celkem mírná, co jsem řekla. Sakra, už je to. No, máme to tady, takže můžu to takhle jednoduše nechat. Ale tohoto bych si jistý, já si ještě na začátek furt ještě stále nechal. Jo, protože... jasný, pro ty kytky to je celkem fajn. A kdyby náhodou, chápeme se. Právě no. Ok, já si myslím, že tady jsme to mohli krásně ukončit. U dalšího dílu se vidíme ve středu u Wendy. A napište nám jméno toho žraloka, jak ho budeme nazývat. A jinak mějte se krásně a čus. Čus.